Co se stane, když spojíme švihadlo, odhodlání a jeden velký sen? Připrav se na příběh, který tě totálně dostane. Naše mise byla jasná. Naučit na Bezvafestu co nejvíce lidí skákat přes švihadlo, ale zároveň jsme měli jedno překvápko. To, že jsme stanovili nový vyšší rekord než v Brně, je věc jedna. Ale na Instagramu jsme Vojtovi, kterého znáš z příběhu, kde nás označoval 78 dní, dokud za ním nepřijedeme, a Hanzovi, který dře jak kůň, navrhli, že by mohli s námi zašvihat na společném vystoupení. Borci hned od rána začali pilovat společnou sestavu. Šlo jim to skvěle a plán byl takový, že první zaskáčeme sestavu my s Domčou, kde jsme mimochodem poprvé jeli double dutch, a pak pozveme borce s Terkou na pódium. A takhle to dopadlo. Byli naprosto famózní. Nejvíc bylo, jak si Hans dával pěstičky s ostatníma děckama. A Vojta mi ještě po vystoupení řekl, že to byl jeho nejlepší den v životě a že nemůže uvěřit, že si se svými vzory zaskákal společně na jednom pódiu. Byl to neskutečný den. Začni nás sledovat a staň se součástí Švihej komunity.